poctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě a nyní dneska mě dovolte takovej úplně nezvyklý začátek, protože je to věc, která mě trošku trápí a ještě daleko víc trápí moje bývalé partnerky, zejména tedy matky mých dětí. Ty děti si pořád někdo plete, je to nesnesitelný. Já bych tady rád v tom udělal inventuru. Takže prosím vás, já mám 4 děti, teda zatím. 4 syny. Tohle je můj nejstarší syn, Marek. Mám ho s paní Alenou Blaškovou, bude mu 40, podniká, má dceru Amálku, to je moje vnučka. Je to syn, který na to má papíry, že je můj, jedinej s papírama. Přitom je mi nejvíc ze všech synů podobný. Tak to je Marek. Pak tady je Jáchym, to je můj nejmladší syn, jeho maminkou je Ivana Chýlková. Dneska už takhle nevypadá, protože je to asi rok starý. A on je ve věku, kde jaksi nabírá stáří nebývalým tempem, bude mu 18, zdá se, že studuje. A teď začínají ty problematický typy. Takže prosím vás, tohle je syn Adam. Pojď sem, Adame. Tohle je syn David. Pojď sem, Davide. Když byli malinký, tak byli celkem rozdílný, jako tady to vidíte. Jeden je větší, jeden je menší. Tady taky celkem ty rozdíly nebyly velký, ale byly nějaký. A z poslední doby se nám to zhoršuje tak, že lidi je špatně rozeznávají. Já bych za prvé rád zdůraznil, jak dokazují moji ostatní synové, já jsem schopen dělat každé dítě jiné, ale určitá monotónnost a nepředstavivost matky Jany Krausové vedla k tomu, že dělala děti jedno za druhým. Takže proto jsou chlapci si tak podobní, ale na druhou stranu, když se podíváte, nejsou. Čili tohle je David, ten hlavně zpívá a občas taky v něčem hraje. Tohle je Adam, ten v něčem hraje a občas taky zpívá. Oba jsou syny Jany Krausové, a podobní jsou si jenom jaksi trošku, protože jsou 2 roky od sebe. Jak říkalo kdysi to prolhané pořekadlo, mějte děti brzy za sebou, oni si spolu vyhrají. Tak já bych je chtěl ukázat proto, abyste si dobře zapamatovali, že každý ten syn, vidíte, že jeden je trošku vyšší, tím pádem druhý je trochu nižší. Jsou si podobný, tak jsou to synové jedné mámy a jedno otce. Tyhle 2 teda papíry nemají, ale zase... K sobě patříme. K sobě patříme, mají některé povahové vlastnosti mě podobné, takže jsem si klidnej, že jsou to moji synové. Ale chtěl bych, aby k tomu nedocházelo, protože se stává pak to, jako se nám to stalo tady, a to mě taky vedlo k té inspiraci, že David teď zpíval v nějakým pořadu, Adam seděl tadyhle, a zatímco David zpíval v nějaký soutěži a zpívá i většinou tady, tak tady paní, která seděla vedle Adama, Adamovi gratulovala k té soutěži, v který zpíval David. Další věc je, že Adamovi několikrát řekli lidi, že mají moc rádi jeho maminku, a když se zeptal, kterou, řekli tu druhou. Ne tu druhou, oni říkali Chýlkovou. Říkali paní Chýlkovou, no to je druhá. To jo, no, ale neříkali rovnou tu druhou. Oni nevědí, že mám 2. No takhle, oni ne, no ale prostě... Já chtěl poprosit, je to citlivá věc, zejména pro matky, ale i pro mě jako pro otce. Jednou si to zapamatujte. Pokud v tom budete mít nejasno, puste si tenhle díl. A ještě jednou. David a Adam.